jsem Maki a vítám se další Robloxu tady s Vandou. Čus, o to dělají tu emoci. To bylo divný. Dneska tady máme hru s názvem B-Race, je to ve stylu strašně jednoduchý, protože v poslední době celkem dost takových her je a jde o tom jenom, že letíte dopředu a musíte samozřejmě doletět co nejdál a zároveň byste měli asi dostávat trofeje. Je, oni tady jsou i gify opět, gifty, pardon, takže na to se těším, až získám, protože co si budem, celkem jsem si to oblíbila, to, že to dávají k simulátorům nebo i takhle těm rejsům, že to je jako fakt fajn, že něco jako dostanete za tu dobu, co hrajete, a ne, že si všechno musíte jako vydřít sami, sice jako jo, i tak si to vydřete sami, ale je fajn, že vždycky dostanete jako odměnu. Jako, já tady na to koukám, teďko to, ano, skončilo, skvělý, takže můžeme si získat nějaký pety, hele. Já jsem teďka získala nějaký korunky nebo něco takového jinak, co znamená teda ten free pet, ten nahoře, free pet. Za 13 minut, mám za 13 minut, že se mi to odemknáš. Jo, tady, jo, já to mám teda, že musím hrát 45 minut. Je, už klikej, už klikej. Rychle. Tady i autoklikr, ale řekla bych, že bude si za Robuxy, na to se koukneme. No, určitě, věřím tomu, no. Zrovna moc klikání není moje silná stránka, nevím, mám asi nějaký vadný ukazováček a prostě nejsem moc jako rychlá v tom klikání. Maki, mám epic. Máš epic? Počkat, kde mám napsat? Jo, 106, jo, to je hodně. Víte co, kolik vajíček nebo petů můžeme mít? Asi Equiplay 3, to většinou tak bývá. Klasicky 3, no, může mít. Mám psa. Psi miluju, jo, ale v těch pet mám kočku, že většinou bývají takový ten nejvíc basic, který vlastně jako ani zase pes, který vlastně jako nechcete. Bohužel já všechny mám super, ale vypadá to jako zajímavě. Co se dá dělat, že jo? Kdyby to byly samý pejskové, tak se mi to asi líbí víc, dostávám, jo, nevím, jak to teďka funguje, plus 2 korunky, ale nevím, jestli to dostávám, jo, aha, to asi dostávám pokaždé, když já projedu nějakou tu danou bránu a vlastně ty pejskové mi dávají teda plus, já to nechápu, prostě něco mi dávají, víte co? Takhle, ty peti ti dávají speed. Se na to podíváme. A plus 200, už to vidím. Jo, ty máš lepší pety, tak ti máš větší speed, takže se můžeš dostat do další, nebo dál, jakoby, no. Jasný, total 5 jste, jo, my chceme, ale jet Maki. Vena je celkem daleko, jo, už to vidíte tady prostě mezi tisícovkou a trojtisícovkou, to je divný. Máme další dáreček, což je super, co je celkem jako zajímavý, takže tady nemáte ukázaný ty lidi, jak na tom jsou, jakože dole jo, ale jakože myslím klasický tab, že tam není, nebo já mám vlastně vyplay. To bude máš tím vyplay, no, co to znamená, no. Protože minul jsem si ho u hry vypla a teďka jsem si ho zapla, jo, tak to je super, že aspoň víte, kdo kolikrát má vinu, ok, tak to jsou fakt jako ultramakře, ale chápu, je to taková nenáročná hra, dostanete se i během toho, že začnete, tak jsem se dostala celkem už daleko, bych řekla, teda jako o dost dál než kdekoliv jinde, takže to se mi v celku líbí. Jo, já už mám ty kráso 1200 vinů, nebo těch korunek. Jo, jasný. Jinak kolik máš takhle, jakoby ta tvoje, jak to říct, tachometr, jako budem tomu říkat tachometr. Tachometr. 5470. Ty vogo, tak to máš hodně, já tam měla 3000 něco, ty vogo. Klikání ti očividně jde. Kupoval za těch 250. Jo, tak to já jsem neměla, já mám ty nejhorší, protože wow. Já mám rare tečko, ok, jdu ještě dál. Tak, butterfly, jo, tak jsou hezký. Ne, a klikej už, rare mám zase. Jezdová, zase mám rare, počkej, já si chci, ale dobře, tak teďka budu klikat, tak bylo 106, jak poznám, že mě fakt klikání nejde, ty vogo. Musíš furt klikat, klikej, co to jde, Maki, musíš pořádně klikat. Mi co nejde, ještě bolí prst, Dobrý. Tak a už můžeme jet, ale já si ještě ekvipnu ty nejlepší. Já taky, počkej, jak je zase neekvipnu, to musím, jo, ekvipnu bez. Čum na ty moje. Jo, ty tady nejseš, tak nic. Nevidím, já mám takový zelený s křídlama. Jo, já taky. No, dva tak stejný a pak takový fakt jako krásný, to vypadá moc hezky, vypadá jak neonka, sakra, jak se to jmenuje, v Harry Potterovi, ta vocasnice Zlatonka. Zlatonka, akorát zeleným, jo, chápeme se. No ono, jak je to neonový, prostě zelený, že jo. Tak něco takového, anebo světluška nebo něco takového bych to k tomu přirovnala, dobře, asi jsem divná, ale to je jedno. Kolik máš teďko speed? Ten tachometr, myslíš? No, ano. 5890. To je zajímavý, že já mám 6059. No, protože ty jsi byl dál, ono se to furt zvyšuje. No, i tak, pomalu, když mám 6600, no. No já 592, že jo. Se to furt zvyšuje a ty jsi dál než já, víš, tak to bude možná tím bych řekl. Ano, jsem rád, že to tak je, že jsem zatím před tebou. Jo, to je pravda, sakra. Špatný. Poprvé, Lavenda je na tom líp než já v tomhletom. Ne poprvé, ale asi většinou se to někdy stalo. Ale po každý teďka naposledy jsem vždycky byla lepší já, což se mi nelíbí. Už se ti to nelíbí, jo? V celku ne, jako, ale jsem ráda za ty pety, ty jsou fakt moc Maky. Úžasný, no. Prosím tě, nalevo máš daily. No. Všimni si tam nahoře. Tam si můžeš claimnout věci a já už jsem se tady evidentně asi někdy jednou připojil a já jsem si claimnul toho na dom day 2 a to je nějaký OP Broly se jmenuje, jo? Víš, kolik mě přidal speedu? No. 96 000. Takže vlastně ty jsi to hrál, tak proto chceš, abych to točila já, protože ty seš už na tom, vidíte to? Vidíte to? On mě normálně podvádí. Jak podvádí? Ale jako nechci mi říkat, ale teďko, počkej, teďko projdu kolem tebe, no projel jsem kolem tebe, vůbec ani nevím, že jsem kolem tebe projel. Wow! Ty jsi našel tuhletu hru na schvál kvůli tomu, aby jsi byl lepší než já. Ne. Lidi, já mu vidím až do žaludku. Ne, tak zaručeně ano. 2 a půl tisíce, tak to nemám. Já taky kupoval za 2 a půl tisíce, no. Já to nemám. Já mám. Sice tohle je jakože to, jakože že prostě na to máte vlastně šanci ale kvůli tomu, že to dostanete. Ale ber to takhle, za 7 minut bychom měli dostat oba dva. Počkej, já mám legendárku. 0,9%. Já žádná celá 99. No, to myslím, no. A za 7 minut můžu, no já můžu mít za 7 minut nějaký to special vajíčko. Na to jsem celkem zvědavý. Jo, tak. Special vajíčko? No, nahoře, jak máš to ten spin takovej. Jo, já za 7 minut, počkej, já než vyrazím, tak si tady něco equipnu, nevím, co to bylo. Wow. Equip best. Já jsem získal nějakýho andílka a ten mi přidával 4000. A čum teda, to už je něco jiného. No, když to praví. Teda drandím jak hovado. Já vždycky, jak jakoby můžete ovládat vlastně to, jak se pohybujete myší, nebo vlastně sami klikáním, tak to je takový špatný. Vzpomínám si, když jsme hráli takový to, ježišmana, že jsme tam jezdili na nějakým tom, ne snowboardu, na tom vodním snowboardu jakoby, tak to mi fakt nešlo. Mám z dárečku nalevo, mám nějakýho Goku, ne Boku. A ty takový ty vlasy. 45 000 ti dává, vem si ho instantně. No, toho mám Boku. Aha, dobře, no já můžu mít až maximální speed 151 000, prosím, jo? Dobře, já mám 55. Dobře. Skoro. Už mi to dává, že můžu dávat rybert. Tak jsem si dal rybert. Víš co? Běž si vypíchnout oči, dej z ruku z tvý klávesnice a nehraj. Dotaz, kolik máš toho vinů? Já už to nebavím. Skoro 10 000. No až budeš mít 10 000, tak dej rybert a půjdem do jiné lokace. Můžu. Tak to dej, tak nebo dokončíme tu mapu teďku těch pár sekund a půjdem do jiné lokace. Jak se vám to... Nech, nebudu s váma tradovat, jste se posrané. A jinak nahoře můžeš dát autorun. Ne, já budu držet klávesnici dvojtývé, protože mi to nevadí. Dobře. Tak jo, Maky, jdem. Jdu si koupit vajíčka za 5000. Ok, to je Makousek, Maky, on je tady. Ne, s ním taky nehrou, ten je vždycky taky moc dobrý. Je vtipný ta jeho hlava, víš? Jaká, jo, ale čum, do toho ohnivýho, jakýho mám. Já mám epic! Vyser si boko, kde jsi, Václava? Jak vyser si boko? Mám tady do té lokace, jo, mi chci říct. No, teda, ne, no, jsem tady v tom Candy. Dobře, tak já jdu taky do toho Candylandu a uvidíme teda co a hele, koukni, já mám tohohletoho, počkej, tohle a neequipnu. Čum, já jsem předtím získala tohohletoho ohnivýho, nebo démonskýho, ten je právě moc hezky. Ten je fakt pěkný, no. Ten, tak jo, bohužel, ale není nejlepší. Já už jedu, dal jsem si autorun a ty krásu jsem rychle jak hovado. Já taky. Co bych určitě chtěla, tak získat tady spin za ty 4,5 minuty, protože mě zajímá, co v tom je se. Samozřejmě se můžu jako podívat už teď na to, ale já se chci nechat překvapit, takže na to budeme čekat. Rovnou během toho, co tady plachtíme, tak si tady vezmu nějakou lahvičku. Jo, to je na 30 minut double viny. To určitě, až to najdu. Kde to najdu? No má dej store a dej potions a tam to máš, můžeš to použít. Rovnou to využiju, protože co si budem, když to teďka hraju, tak to rovnou využiju. Jseš na tom stejně jako já jsem to udělal úplně stejně, že? No. Kdo by to neudělal? Kdo by to sakra neudělal? Asi tak. No a pokud bych to dala teda těch 45 minut, ještě nějakou půl hodinku, tak vlastně můžu získat tohleto peta, který je momentálně free místo 800 těch robuxů za to. Za to bych to teda nedala upřímně. No, jako asi tak. Vůbec, jako lidi, sakra. Znám některé takové lidi, kteří cpou do her takových robuxů, že si sakra říkám, proč? Teď se to dá hrát i bez těch robuxů, takže lidi, kdo nemáte robuxy, vůbec si z toho nic nedělejte a co jako, jde to hrát i bez těch robuxů. To teda, jinak dal jsem další ribert, jo, abych měl, no, protože za 5 dalších ribertů budeš mít možnost jít do další lokace, takže jsem si rovnou dal ribert a jestli budu mít teď ještě 500 000, tak můžu dát další. Jo, já jsem tak trochu už to mohla dát dávno, protože jsem tam měla už 500 000 a nějak. Ono mě to tam jako ani neupozornilo na to. Jo, no, já taky jsem si říkal, že mi to třeba upozorní, ono prdlajs, že jo? Přesně. To si nějak srandu, já to nestihnu, těch 500 000. No tak. Dobrý, stihl jsem to teď jen tak. Dobrý, dal jsem to. Tady máme teda větší vajíčka za 80 nebo za 200. Já si rovnou vezmu jedno za 200, když už to mám, protože myslím si, sice jsem dostala common, ale to nevadí, co se dá dělat. Equipneme si ty nejlepší, což Bunny je lepší o hodně, takže se to vyplatilo tak či tak. Rovnou jdeme teda klikat o 106, sice mě to teda samozřejmě nejde. Mně přijde, že to klikání nám jako v něčem ani nepomůže. No něco tam dostáváš, sice nevím, co to je. Jedničky, jenom jedničky. Já dostám teda plus 36. Aha, tak proč já mám jenom jedničky, tak to je trošku divný, teda nevím. No, ale to je jedno, já mám prostě 160 000, zase rychlost, no. No já 110 jenom, Nevadí. Teďka bych asi určitě chtěla získat těch 500, abych si mohla udělat teda ribert, což upřímně teďka mi to jede pomalu, asi kvůli tomu, že jedeme ještě tu první blinku, že už tu není ta druhá, kde dostáváte jako krát 2 vlastně tohleto, takže musím holt chvilku vyčkat. Tak, pomalu se blížím teda k ribertu, což je fajn, ještě kousínek, mám ho. Tak a teďka už milion, ježiši, no tak to bych asi hodně dlouho čekala, ale i to je reálný. No já mám taky ten milion, já už jsem teďko skoro, no 500 000 skoro mám už, takže jako docela to možná i stihneš a momentálně za 45 sekund budeme mít spin, takže těším se na to. Zároveň nám skončí vlastně tahle ta hra a zároveň budeme mít i dáreček, což se nám to akorát sešlo fakt v dobrou chvíli. Maki, já už si můžu sebrat to vajíčko nahoře. To vajíčko nahoře? No. To... já dostal epic aliena. Myslíš to free pet pack? To vlevo? Ne, nahoře vpravo. Myslíš to spin? Vajíčko, no. To je vajíčko, já myslím, že to je spin. Ne, to je vajíčko a každých 18 minut můžeš dostávat jiný. Celkem koukám. Já myslím, že to je spin. Mystic. To si dělali se mě srandu, to je ten poslední. Nezískala jsem Queen nějakou. Kámo, ta má plus 255 000. Jak ta červená? To je fialová. Ne, fialová. To si dělali, kolik má? Krát 255 speed je to tam. Tak běž do háje. Rozhodně s ní ještě pojedeme chvilku, to jsem si klejmula, já už jo. Počkat, tím pádem si chci tady koupit za těch 500 000, to nemám sakra, dobře, no tak si koupím za těch 200, sice nevím, zda to bude mít nějakou šanci. Come on bunny. Zkusíme zda, jo, rovnou jsem šla, jedu. Equip best. Teďka mám speed 358. Já mám 256, no, pěkně. Takže jsem nakonec Vendu předehnala. Zatím ne, zatím já teda vidím, že já docela dobu před tebou. Jo, já taky. A teďko jsem si dal Rebirth a získala jsem ještě větší speed navíc. Ne, takže doháje, vole. Ale takže já si stojím za tím, že tahle ta Queen je prostě skvělá. Boku je sice taky dobrý, ale ten dává jenom 45 000. Queen dává 255 000 a Sherry teda 40 000. A je to teda lepší než Boku. Divný, hustý. Divný a zároveň... divný. A takhle zepředu vypadám taky divně. Já doufám, že se vám to líbilo. Já jsem dovršila toho, co jsem chtěla. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.